Bětka, Bětka. Janna, Janna. Já to točím, Ríšo. Víte, až to bakli, že jo? Máš to? Nemám. Pán Hůječek. Jak jsem z těch chemikálií třese ruka. Co jsi nečekal? Pokaždý to si. Tak zatím to nic nebude. Až to budete slévat dohromady, tak to bude. To bylo to najednou si dáko. Tak jo. Pájo, jdi na to. Ale musíte mi pomoct, že jo? 5 lidí. Jděte ještě. Jděte vy dva. No, tak to napotřebujeme. Ale já si teda myslím, že tak do 40 jsou moc malé. Já takhle si to neslovím. A co se má stojit? Já nevím, co se má stojit. Tohle s tímhle to. Jo, takhle. Já si myslím, že to je jako na stůl. Já si myslím, že jo. Že tady ty dvě jsou, jo. Jo, tak dáme. Tak najednou to stojí. Najednou a potom si dejte k sobě. Ještě jeden. Ještě počkej. Ještě tady ještě ty dvě. Je málo lidí. Jo, jsem malá. Počkej, tak já vezmu taky dvě. No tak tady přijede dohromady. Takže To je za 5. go. Dáme za sebe. Dobrý, dejte vedle sebe. A opět nic. A odstupme. A natáčej. Vy jste špatně. Ani. Kdo to nalejvej? To byl nějaký dobrák. Chvilku strpení. Jsem to slival nějaký dobrák. Ty možná jak tam... Můžeme si všichni zatleskat. Dobrá práce. Nemusíš strkat tu ruku před si. Jo.